Ukážu vám, jak obtáčím obrys na formě srdíčka se spirálkami. Použiju drátek 1,4 a protáhnu si ho kouskem kůže. Můžete použít i hadřík, aby drátek změkl. Začnu vlevo nahoře u spirálky. Tuhle formu mám ráda, protože srdíčko jde hrozně rychle a nemusím potom dotáčet spirálky. Skončím stejně vpravo nahoře, tam si to cvaknu. Teď už jenom to srovnám. Spirálky jsou skoro hotové, jenom tady, jak jsem začínala, tak se to musí trošku dorovnat plochými kleštěmi. Takže ten konec vezmu, takhle silou ho dotočím. Prstama trošku dotvaruju, můžu i vpravo spravit, co se mi tam nelíbí, nějaké nerovnosti. A je hotovo.